Čaute lidi, tady Jakub Destra, vítám vás u nového videa a dnešní video bude z nové mobilní hry Smashing 4, kterou jsem poprvé viděl u Jirky Krále, když z ní natáčel video. Řekl jsem si, zkusím to, stáhnu si to, jestli mě to bude bavit a hra mě teda dost chytla, tak jsem si řekl, že z ní rovnou natočíme video. Hra je dokonce od českých vývojářů, což je hustý a teďka už jsem přímo ve hře a omylem jsem tady klikl na běžný orb, který se normálně otvírají a dostávají se z něho odměny. Tak první věc, co jsem tady dostal, tak je zlato. Uvidíme, jestli dostanu nějaký karty super, berserker, který ho budou moc vylepšit. A OK, to se dostávaly teda jen dvě karty z toho běžného orbu. Tady vždycky ho dáte doprostřed. Teďka bych tady chtěl na ten zlatý odemknout na 8 hodin. To už je vzácný orb, který jsem dostal, když jsem bojoval. Tady ještě dokonce vlevo můžeme otevřít bedničku, která se vždycky otvírá po nějakém čase. Tady taky budou mít tři věci, super. Takže zlaťáky, drahokamy, to se hodí, super. A lučišnice, tu budeme taky moc vylepšit. Takže ještě předtím, než půjdeme přímo do hry, tak si ukážeme karty, které mám a budeme. Teda na to. Tyjo, super, jsem rád, že jsem dostal tady tyhle zrovna, takže si je můžeme vylepšit. Tady vlevo dole jsou kartičky a už můžete vidět, že svoji lučišnici můžeme vylepšit. Tady se to vylepšuje za ty zlaťáky. Těch mám celkem dost, 457, takže určitě ji můžeme vylepšit na čtvrtý level, což bude super. A i tenhle berserker už to dost potřebuje, protože ten byl teprve na prvním levelu. Hra teda spočívá v tom, že vlastně máte 4 karty a bojujete proti dalšímu hráči, to si hnedka teď ukážeme, půjdeme rovnou do bitvy. Tady dáme bojovat. A jdeme do toho. Hra mě teda fakt chytla, je to spíš taková oddechovka, není to nějak úplně brutálně akční a fakt mě to dost baví. Hrajete tady i na rank, mohli jste vidět, že jsem měl nějakých kolem 200 takových pohárů, které jsou vlevo nahoře. A to je vlastně váš rank a hrajete to normálně online proti online hráčům. Tady můžete vidět, že tenhle už má 279, tak ten bude hodně drsnej. A hlavně můžete vždycky mít úplně jiné karty. Jak můžete vidět, tak on má paladina a toho asasina, což už jsou vzácnější karty. Já toho asasina můžu mít, takže si ho když tak zkusíme potom třeba v další hře. Tak a spočívá to v tom, že takhle natáhnete toho vašeho hrdinu, kterýho zrovna na něm máte tah a tady to vypálím takhle. Yes, to jsme udělali skvěle teďka. Musíte ho co nejvíckrát hitnout, vždycky když jede vaše kolo, tak jenom vaše kartičky hitujou, takže klidně můžete i tím vaším hrdinou ho hodit do těch ostatních vašich, aby ho pomlátili víckrát. Teďka jste mohli vidět, že mi zautočil terén po jednom, což si myslím, že byl nějak extra dobrý tah, spíš to mohl třeba hodit směrem ke mně. A teďka naše lučišnice, asi nejsilnější zatím čtvrtý level, takže tady to pošlu asi na to asasina, mu beru co nejvíc a potom by teoreticky mohla zaútočit i do té její lučišnice, OK. Tak pojď, yes, a jsme hitli ještě tu barbarku tam vpravo, je to barbarka? Jo, je to barbarka. Tak, co uvidíme, jak teďka zahraje, tak jde Archem. Ta lučišnice má fakt podle mě hodně dobrý útok a ten asasin asi potom úplně největší. Paladin zase hodně vydrží, tak my teďka jdeme barbarkou naší. No, když to pošlu takhle, aby se odrazila do toho mýho berserkra ještě dolů, uvidíme, jestli se to tak povede. Ne, pojď. A, tak dole tam ještě. Super, a archerka nám zautočila taky, takže teďka má 3 už docela dost jako na tom špatně, ty už půjdou na jeden hit všichni, ale pozor, teďka jde s asasinem, který má fakt dobrý damage, sice má na prvním levelu, takže to nebude tak moc, ale lučišnici mi teda bohužel zabil, jinak tady už jsme v druhé aréně, tady jsou různé arény podle toho, kolik máte právě těch pohárků. A teďka jsme teda v druhé a tam uprostřed ten, dá se říct, diamant, který tam je, tak ten, když se ho dotknete, tak máte na chvilku větší útok, mám pocit, tam se to vždycky té arény píše. Tak, teďka půjdem tady tímhle. Oh, to jsem pokazil, chtěl jsem hitnout jak tu lučišnici, tak i toho asasina, ale on by tím asasinem neměl jet, teďka bude ten paladin, takže pak mu toho asasina vypnem hnedka na dalším kole. Tak co bude dělat teďka? Tak chce se odrazit od toho, ne, tak... Chtěl poslat svoji barbarku na ty moje dva dole, teďka... No, berserkra máme, pojď. Teďka když dám berserkra takhle, tak by měl dát oba dva. Yes! Super! Teďka to bylo skvělý. Už má posledního jenom paladina a ten nebude rozdávat zas až tak velký damage, pokud by teda nedal nějaký hodně dobrý kombo. Můžete tady dělat i komba, že ho třeba trefíte vozeď, ono hitne dvakrát. Každý ten váš hrdina ho může hitnout kolikrát chce za to kolo, ale prostě se ho musí vždycky jako kdyby znova dotknout. Tak jak to uděláme my teďka? Já pošlu asi barbarkou toho berserkra na něj. Jo. Ono když... Yes, takhle, super. Pojď ještě, škoda. Jak když zajedete, jak to natahujete a zajedete úplně na kraj obrazovky, tak on se ten tah jako kdyby zruší a musí to udělat znovu. Takže občas se mi tak stane, že přejedu úplně na kraj. Au, on mi teďka dal do barbarky a ta asi už padne.
Jo, padla. Ty ale pozor! Ten paladin jako vydrží hodně tak, aby jsme to ještě vůbec zvládli. Tak, nice. Aspoň jsme ho teda jednou hitli, to bylo hodně, hodně na dálku přes celou vlastně jako kdyby tu arénu. Tak uvidíme, jak to teďka zahraje on. Ten berserker ještě měl vydržet jeden hit. Takže snad, dobře, on to chce právě dát o ten... OK, tak to jsme pokazili. On to nakombil právě přes ten diamant nebo drahokam uprostřed a tomu dalo ten dvojitej damage na chvilku. Ajajaj. Pojď ještě jednou mu dej, yes! Dali jsme mu dva hity takhle, to je skvělý, teďka máme hodně navrch, On nám může dát double hit, jo, dal nám double hit. A my mu teďka můžeme dát taky, my mu teďka my si můžeme trošku dát taky, uvidíme, jestli to podaří, ale my už máme na jeden hit, nemáme ho na jeden hit. Jo, dal jsem mu double hit o tom, že jsem ho odrazil od stěny hnedka zase zpátky k sobě, mohli jste vidět, že to ubralo za 15 a potom akorát ten zbytek životu, který tam byl. Takže skvělý, nice, vyhráli jsme plus 34. Těch pohárků, běžný orb, který zase potom můžeme otevřít tady. Mám 3 běžné orby teďka a tam se mi dává ten orb, který jsem ještě nikdy neotvíral, ten bude asi vzácnej, ten... Já nevím, jak se ani jmenuje. Vzácný orb, jo, ok, tak vzácný orb. Teďka ale ještě bych se chtěl kouknout na ty karty. Tady máme toho asasína, ale viděl jsem, že i někde se tady dají dokonce ty karty kupovat za ty zlaťáky. Já to teda rychle najdu. Jo, tady to je. Oh. Kněz epické 2000, no tak to určitě nemám, to jako určitě jako vůbec. A tady vlevo bych myslím asi za 2 zlatáky mohl koupit berserkla jako plus 1 k němu. To si myslím, že klidně můžem koupit, protože to stojí úplně minimálně. Jo, my takhle můžem po jednom levelu kupovat, super, ty je hustý. Tak já to asi koupím ještě a zkusíme vylepšit toho berserkla ještě o jeden level. Tak, skvělý. Teďka už bychom měli mít vylepšenýho, že by ho už ho můžeme dát na 3. úroveň, super. To nás teda bude stát dalších 25, ale to nevadí, aspoň bude silnější. A teďka bych ještě zkusil toho paladina. A nebo ne? Škoda, že tam není ten asasin, že nemůžeme vylepšovat toho asasina. No, já teda ještě rychle skočím semka. Paladin stojí 50, já ho jednou koupím, protože přece jenom někdy ho potřebovat budem. A další už stojí 100, jo? OK, tak to už nechám a koukneme ještě na ty karty, za koho bychom ho když tak mohli vyměnit. Teoreticky tady za toho rytíř to je, jo, super, tak tohodle použiju za rytíře. Na něj jen kliknout? Ne, takhle přetáhnout, jo, super. Tak, vezmeme si toho paladina a jdeme do další hry, jdem bojovat. A možná už teďka budeme v další aréně, ono to vypadá trošku jinak, ne, je to furt ta stejná. Super, tady můžete i používat chat třeba, takže mu dáme hodně štěstí. Klidně v téhle země můžete taky samozřejmě potkat, jmenuji se tam normálně Jakub Destro, takže pokud vlevo nahoře uvidíte Jakub Destro, tak hrajete proti mě. Tak uvidíme. Tak jo, pojď, tady můžu dát double hit archerkou, tak pojď. Yes, tak hnedka jsme mu vypli jeho lučišnici na 3. levelu, tohle bylo hodně super. Jeden jeho z nejhlavnějších damage je pryč, takže úplně skvělý. Tady berserkem, teďka nám dal dost hitu. Jako když dáte jedním tahem aspoň 3 hity, tak už jste na tom hodně dobře. No já tady mám paladina, ale jako... Jak se tam mám dostat? Zkusím to takhle. Poslali jsme do něj berserka, tohle bylo špatný, to je jenom jeden hit. Stáli jsme dost blbě za tím diamantem. Co bude ten paladin on? Ne, au, to hodně bolelo, tohle hodně bolelo. To je škoda, ale tou archerkou můžeme se hodit do toho asasína a vymyslet tam nějaký pořádný damage. Tak to zkusíme takhle. Jenom jedno jsme ho hitli, ale ještě nahoře jsme hitli paladinem berserka, takže aspoň ten jeho asasín je teďka... Ne. Může tam dostřelit na tu archerku? Asi jo, asi může. To je škoda, ten už zabije. Šel po ní, fakt jen... Mně přijde, že je lepší jít na ty, kteří dávají ten velký damage, a pak už se akorát prostě mlátíte pořádně s těma jako kdyby tankama. Ale tady můžeme pořádně narvat tomu berserkrovi, si myslím, velký damage. Tady máme... Yes, tak tady jsme ho úplně zničili, tady jsme mu dali 4 damage. Wow, tak tam jsme ho totálně, ale totálně zničili. Teďka se budeme soustředit na toho asasína, protože to nechci, aby po mně chodilo s tak velkým damagem. Paladin. Nevím, jestli to riskovat o ten drahokam, že bych mu dal větší damage, ale radši ne.
Já to zahraju tak, abych mu třeba zkusil dát double hit. Jo, dal jsem mu double hit a je super. Barbarka ho ještě dorazila, takže úplně skvělý. Tyjo, teď se mi daří. Normálně jsem v těch hrách dost jako prohrával. Hrál jsem to. Ten den, co jsem si to stál, tak jsem akorát vyzkoušel nějaký ty tréninky. A potom ten další den, co jsem to hrál ještě jednou, tak to jsem před spaním hrál několik her a snad jsem vyhrál 2 z 15. Tyjo, to bylo hrozný. To jsem fakt padal v tom ranku strašně rychle dolů. Tak, už mu zbývá jenom paladin. Takhle jsem mu dal jenom jeden hit, no, to bylo špatný. Ale naše barbarka je teďka celkem schovaná, takže by se to vždycky nemusel hitnout. S kým jedem? S paladinem. Yes, pojď ještě jeden hit, nice, triple hit. 2 teda paladinem, 1 tím naším barbarem. Nebo ne barbarem, jak se jmenuje? Berserker. Jak se jmenuješ, chlapáku? Mám to zmatek, Berserker, jo. Teďka to asi zkusím takhle odrazit ze spodu. Yes. Aspoň, že jsme ho jednou hitli. Teďka už je na jeden hit a teoreticky už bychom to měli v pohodě vyhrát. On se tady bude snažit o nějaký větší damage přes ten drahokam, ale teďka už ho máme, dívejte. Už se klepe. Nice. Je po něm. Super, a i druhou hru vyhráváme, takže úplně skvělý. Nice. Zase se posuneme v ranku. 30 a není místo pro další orby, takže jsme ho nemohli dostat, ale zase nějaký ty zlaťáky jsme dostali a tady vpravo dokonce můžete vidět. Já nevím, jak se teďka jmenuje, on když na to kliknete, tak se to nějak jmenuje. Prostě tady ten drahokam vpravo, ten fialovej, tak když nazbíráte 25 duší, jako kdyby 25krát zabijete enemy protivníky, tak to můžete taky otevřít a jsou tam taky odměny, což je super. A tady ještě vlevo nahoře mám achievementy, které když tam taky rozkliknu, tak můžu dostat z toho nějaký věci, ale to si ještě celkem schovávám. Dáme ještě jednu hru, uvidíme, jestli vyhrajeme i tu třetí. Ale no, to jsem přesně vám chtěl říct. Tady některé karty jsou brutálně silné, už tady můžete vidět. Toho jeho, rozkliknem si ho, Stromák, 109 zdraví, 18 poškození, každá ta karta to má trošku jiný. A třeba tím, co teďka jedu, tak mám 16 poškození a 92 životy, takže můžete vidět, že je na tom fakt o dost líp a budeme se muset nějak pořádně snažit, no teďka. Tady to zkusím dát o ten bok a na tu archerku, ajajaj, to byl jenom jeden hit, to jsme tam měli vymyslet nějak líp. A ještě navíc je hustý to, že oni se i... OK, tak ten spadl ze mě. Co jsem to chtěl říct, že oni se i jinak spavnujou každý kolo, což je super. Že to prostě není vždycky úplně ten stejný začátek. Oh, triple hit paladinem, ještě 5 hitů jsme snad dali teďka paladinem, tak to bylo hodně dobrý, ale musíme teďka jít po té lučišnici, protože jinak tam jako to má dost natankovaný a mě teďka dal taky 3 hity. To není dobrý. Já asi pošlu spíš paladina tady takhle rovno, protože na tu archerku asi se teďka nějak nedostanu, jenom bych to riskoval o tu zeď vpravo. 2 hity, to jde, ale on mi teďka bude archerkou na mojí, že? Ne, běž mi na paladina. Aj, sice mi ho zabila, ale ještě mám teďka šanci. Jo, teďka to bude hodně dobrý. Tak pojď. Dáme to takhle. Yes! To bylo plno hitů, tohle bylo super. Už i ten jeho stromák je na tom špatně, i ten jeho rytíř je na tom špatně. Už nechci další hit, ne? To bylo špatný. Tady ho zkusím trefit co nejvíc z boku, aby se mi třeba do té archerky ještě taky pouchl. Aspoň ten rytíř, super. Tak co teďka? Teďka pojede stromákem, že jo? Jo. Stromák vyvěděl, on má i větší, vidíte, on jak i větší, tak i má větší hitbox. On to myslí, dobrý, aspoň takhle, super. Teďka nevím, jak to udělat. Teďka je to dost održku, no. Asi raději pojedu do stromáka, ať mu toho stromáka zničím, ať potom nemá nějakou šanci mi jich tam vydrtit víc naraz. Tak. Teďka by mi nemusel hitnout tu archerku, protože je dost mimo. Jedině kdyby šel o zeď, ale to by zase asi byla v pohodě. Ta barva. Yes, ne. Tak teď to zahrál hodně dobře. A tohle už bude
No, bude těsný, zkusím to takhle víc zprava. Double hit, že by? Yes, je tam double hit. Teďka se mu schováme. Teď jestli nedá double hit, tak jsme to vyhráli. Pokud teda se potom trefíme, samozřejmě. No, ale on to asi hitne dvakrát. Ne, dobrý, jednou. Trefím tě teďka. Yes, vyhráli jsme jich třetí hru, tak tohle je mazec, tak tohle je nářez, na to jsem nejvíc rád, že se nám takhle podařili tři hry. Ten už měl dokonce 315 a porazili jsme stromáka, plus 32, super. Teďka máme 294 a tady když klikneme ještě na ty arény, tak tady můžete vidět, co se jako kdyby odemyká za hrdiny. Tady už můžete vidět, co mám odemklý předtím, hrdinové budou stále přibývat. Plus 200 a pak tady plus 500 budeme už v nějakým orčím táboře, kde už to zase bude ještě drsnější a na to se těším. No nicméně pro dnešní video to asi bude všechno, mě to fakt brutálně baví tahle hra a určitě ho budu hrát jako i mimo videa, budu si třeba zapínat u PUBG mezi hrama a takový, prostě mě to fakt baví, je to takový na chvilku a je to skvělý. Takže asi tak. No nicméně pro dnešní video teda asi bude všechno. Pokud se vám tahle hra líbí, tak tam určitě dejte like a dopište mi do komentářů, pokud byste z této hry chtěli další videa. Napište mi, jestli třeba hrajete nebo jestli to začnete hrát, mě to fakt začalo dost bavit, takže to budu hrát fakt pořád. A v další video bychom si třeba mohli ukázat ten vzácný orb, takže uvidíme. Je to jenom na vás, napište mi a dejte mi vědět lajkama, jak se vám to líbilo. A pokud jste na kanále nový a videa se vám líbí, tak tam určitě dejte odběr, budu strašně moc rád. A pro dnešní video to teda bude všechno. Mějte se hezky, uvidíme se u dalšího videa. Čau!